Já vás vítám na veřejném čtení Všeobecné deklarace lidských práv. Deklarace, která schválila OSN 10. prosince roku 1948. A my si tady společně se studenty z Jižního města a se spousty hosty snažíme připomenout tuto deklaraci tím, že oživujeme její text, čteme nahlas a tak trochu se občas snažíme nad tím textem i zamyslet a k tomu třeba i něco ze současnosti říct. A zkusíme tady přečíst první článek Všeobecné deklarace lidských práv, která letos slaví právě dnes 70 let. Všichni lidé rodí se svobodní a sobě rovní co do důstojnosti a práv. Jsou nadáni rozumem a svědomím a mají spolu jednat v duchu bratrství. Myslíte si, že dneska už to každý bere jako samozřejmost? Nebo? Myslím si, že hodně lidí to bere jako samozřejmost, protože ve spoustě vyspělých státech to de facto samozřejmost je, ale všude to určitě tak není. Článek 2. První. Každý má všechna práva a všechny svobody stanovené touto deklarací. Bez jakéhokoliv rozlišování, zejména podle rasy, barvy, pohlaví, jazyka, náboženství, politického nebo jiného smýšlení, národnostního nebo sociálního původu, majetku rodu nebo jiného postavení. Žádný rozdíl nebude dále činěn z důvodu politického, právního nebo mezinárodního postavení země nebo území, k nímž určitá osoba přísluší, ať jde o zemi nebo území, nezávislé pod poručenstvím, nesamosprávné nebo podrobené jakémukoliv jinému omezení suverenity. Je to článek číslo 3. Každý má právo na život, svobodu a osobní bezpečnost. Tady dojde k zajímavé věci, protože Apolena chtěla úplně jiný článek a nakonec dostala místo své oblíbené 24 čtyřku, že? Je, a já jsem chtěla 24. No, je to tak. Ale jak říkala Monika Načeva, oni jsou vlastně všechny dobrý a důležitý, takže mě pak došlo, že si vymýšlím úplně zbytečně. Jo, no tak jo, tak pojďte, Apoleno. Článek 4. Nikdo nesmí být držen v otroctví nebo nevolnictví. Všechny formy otroctví a obchodu s otroky jsou zakázány. No a to zase vlastně trochu je téma pro vás, ne? Jo. Nikdo nesmí být mučen nebo podrobován krutému, nelidskému nebo ponižujícímu zacházení nebo trestu. Dobře, tak já přečtu 6 ještě, jo? Aby teda to bylo komplet. Každý má právo na to, aby byla všude uznávána jeho právní osobnost. Právě tady se ukázalo, že ta deklarace lidských práv je mnohovrstevnatá a že to, co nám připadá trošku nadbytečné, tak v jiném světě nebo v jiných státech, v jiných společnostech může být velmi důležité. Všichni jsou si před zákonem rovni a mají právo na stejnou zákonnou ochranu bez jakéhokoliv rozlišování. Všichni mají právo na stejnou ochranu proti jakékoliv diskriminaci. Článek číslo 8. Každý má právo, aby mu příslušné vnitrostátní soudy poskytly účinnou ochranu proti činům porušujícím základní práva, která jsou mu přiznána ústavou nebo zákonem. Ten článek 9 se na mě docela hodí. Nikdo nesmí být svévolně zatčen, držen ve vazbě nebo vyhoštěn do vyhnanství. Všechno vzhledem k tomu, že Velkoněmecká říše uznávala čistou a druhou rasu, tak jsem si prošla Terezínem, Osvětimí, Freiberkem v Sasku a skončili jsme v Mauthausenu. Čili ten článek 9 jste si asi nevybrala úplně náhodou, jestli tomu dobře rozumím. Nahlas. Že ten článek 9 jste si sama vybrala, protože jste cítila k němu tu blízkost. Je to tak? Je to tak. Takže článek číslo 10. Každý má úplně stejné právo, aby byl spravedlivě a veřejně vyslechnut nezávislým a nestranným soudem, který rozhoduje buď o jeho právech a povinnostech, nebo o jakémkoliv trestním obvinění vzneseném proti němu. Článek 11. Každý, kdo je obviněn z trestného činu, považuje se za nevinného, dokud není zákonným postupem prokázána jeho vina ve veřejném řízení, v němž mu byly zajištěny veškeré možnosti obhajoby. Nikdo nesmí být odsouzen pro čin nebo opomenutí, které v době, kdy byly spáchány, nebyly trestné podle státního nebo mezinárodního práva. Rovněž nesmí být uložen trest těžší, než jakého bylo možno použít v době, kdy byl trestný čin spáchán.
Já když čtu tenhle článek, tak mám na mysli třeba Rusko nebo Maďarsko, Polsko, státy, které nás trošku začínají svírat, kde třeba v Maďarsku už dneska presumpce viny v podstatě existuje. My máme seznam 200 lidí, kteří jsou v Maďarsku nežádoucí. Já mám mezi nimi několik kamarádů a po těchto lidech prostě denodenně jde policie. A třeba z Maďarska už se stal dneska stát, kde ty svobody jsou velkým způsobem ohroženy a tam ta presumpce viny trvá. A porovnáme-li s tou politickou, tak tady se bavíme o tom, že jsou zcela nevinní lidé pro následování, denně nedostávají se do škol, prostě jsou ostrakizováni na svých pracovištích a to si myslím, že je ještě úplně jiný jako stupeň. Ještě než přečteme ten 12. článek, je těžké být muslimkou v České republice? Tak pro mě to není těžký. Já si myslím, že vlastně, že Česká republika je stále tolerantní zemí, ačkoliv se někteří jedinci, některé skupiny lidí nebo hnutí se snaží o to, aby Češi nebo Česká republika ztratili vlastně ty hodnoty té tolerance, té svobody. A vlastně jsem ráda, že je to stále menšina. Ale co se týče většiny lidí, většiny mého okolí, tak mě vnímají v podstatě úplně jako rovnocenného člověka. Ta tolerance tam je. A já jsem ráda, že tady žiju v České republice. Já si myslím, že kdybych žila možná v muslimské zemi, tak by to pro mě možná bylo těžší jako muslimka. Že bych nemohla praktikovat tu svoji víru tak, jak jsem přesvědčena. Takže ne, není to pro mě těžký. Tak to je asi zatím jedna z nejlepších zpráv, kterou jsme tady slyšeli. Děkuju. Není to těžké a snad nebude. Máme článek číslo 12. Nikdo nesmí být vystaven svévolnému zasahování do soukromého života, do rodiny, domova nebo korespondence, ani útokům na svou čest a pověst. Každý má právo na zákonnou ochranu proti takovým zásahům nebo útokům. Článek číslo 13. Každý má právo volně se pohybovat a svobodně si volit bydliště uvnitř určitého státu. Každý má právo opustit kteroukoliv zemi i svou vlastní a vrátit se do své země. Article 14. Everyone has the right to seek and to enjoy in other countries asylum from prosecution. This right may not be invoked in the case of prosecutions generally arising from non-political crimes or from acts contrary to the purposes and principles of the United Nations. Já bych prosila stručně. Ano, prosím stručně. Protože já si myslím, že všechny ty články jsou hrozně důležitý a že je potřeba prostě dodržovat v naší společnosti, že to je prostě povinnost každého státu, že se to nedělá, je fakt smutný. To je tak všechno, co bych tomu řekla dnes. Článek číslo 15, můžete na čeho? Takže, každý má právo na státní příslušnost. Nikdo nesmí být svévolně zbaven své státní příslušnosti ani práva svou státní příslušnost změnit. Článek 16, bod 1. Muži a ženy, jakmile dosáhnou plnoletosti, mají právo bez jakéhokoliv omezení z důvodu příslušnosti rasové, národnostní nebo náboženské uzavřít sňatek a založit rodinu. Pokud jde o manželství, mají za jeho trvání i při jeho rozvázání stejná práva. Bod 2. Sňatky mohou být uzavřeny jen se svobodným a plným souhlasem nastávajících manželů. Bod 3. Rodina je přirozenou a základní jednotkou společnosti a má nárok na ochranu ze strany společnosti a státu. Dobrý den, já jsem Rudolf Dvořák a budu číst článek 17. Každý má právo vlastnit majetek, jak sám, tak spolu s jinými a nikdo nesmí být svévolně zbaven svého majetku. Takže článek 18. Každý má právo na svobodu myšlení, svědomí a náboženství. Toto právo zahrnuje v sobě i volnost změnit své náboženství nebo víru, jakož i svobodu projevovat své náboženství nebo víru, sám nebo společně s jinými, ať veřejně nebo soukromně, vyučováním, prováděním náboženských úkonů, bohoslužbou a zachováváním obřadů. Každý má právo na svobodu přesvědčení a projevu. Toto právo nepřipouští, aby někdo trpěl újmu pro své přesvědčení a zahrnuje právo vyhledávat, přijímat a rozšiřovat informace a myšlenky jakýmikoliv prostředky a bez ohledu na hranice. Článek číslo 20 čte Jáchym Topol. Takže za prvé, každému je zaručena svoboda pokojného shromažďování a sdružování. Za druhé, nikdo nesmí být nucen, aby byl členem nějakého sdružení.
A když si uvědomím, že vlastně ten Palachův týden lednový bude za chvíli a že tady v okolí rozhlasu nedaleko od Václavského náměstí dostávali strašně přes hubu lidi jenom kvůli tomu, že se pokojně shromažďovali a sdružovali. A vlastně já si tu diskriminaci pamatuju, že diskriminovaní byli lidi třeba z toho důvodu, že jsou mladí. Že byl někdo mladý ve věku tady studentů a coural okolo těch míst, kde docházelo k demonstracím, tak často ty policajti si ho vybrali. Článek 21. Každý má právo, aby se účastnil vlády své země přímo nebo prostřednictvím svobodně volených zástupců. Každý má právo vstoupit za rovných podmínek do veřejných služeb své země. Základem vládní moci budiž vůle lidu. Ta musí být vyjádřena správně prováděnými volbami, které se mají konat v pravidelných obdobích na základě všeobecného a rovného hlasovacího práva, tajným hlasováním nebo jiným rovnocenným postupem zabezpečujícím svobodu hlasování. Článek 22. Každý člověk má jako člen společnosti právo na sociální zabezpečení a nárok na to, aby mu byla národním úsilím i mezinárodní součinností a v souladu s organizací a s prostředky příslušného státu zajištěna hospodářská, sociální a kulturní práva nezbytná k jeho důstojnosti a k svobodnému rozvoji jeho osobnosti. Hezký. Článek 23. Bod 1. Každý má právo na práci, na svobodnou volbu zaměstnání, na spravedlivé a uspokojivé pracovní podmínky a na ochranu proti nezaměstnanosti. Bod 2. Každý bez jakéhokoliv rozlišování má nárok na stejný plat za stejnou práci. Bod 3. Každý pracující má právo na spravedlivou a uspokojivou odměnu, která by zajišťovala jemu samému a jeho rodině živobytí odpovídající lidské důstojnosti a která by byla doplněna, kdyby toho bylo třeba, jinými prostředky sociální ochrany. Bod 4. Na ochranu svých zájmů má každý právo zakládat s jinými odborové organizace a přistupovat k nim. Článek číslo 24. Prosím. Každý má právo na odpočinek a na zotavení, zejména také na rozumné vymezení pracovních hodin a na pravidelnou placenou dovolenou. Článek 25. Každý má právo na takovou životní úroveň, která by byla sto zajistit jeho zdraví a blahobyt, i zdraví a blahobyt jeho rodiny, počínajíc to zejména výživu, šatstvo, byt a lékařskou péči, jakož i nezbytná sociální opatření. Má právo na zabezpečení v nezaměstnanosti, v nemoci, při nezpůsobilosti k práci, při ovdovění, ve stáří nebo v ostatních případech ztráty výdělečných možností nastalé v důsledku okolností nezávislých na jeho vůli. Když je to o vzdělávání, tak s dětma. Tak jsme se domluvili tady s mým mladším synem, že dneska vynechá mateřskou školu a přečteme to spolu. Jo. Tak a je to poměrně dlouhý článek teda. Je to dlouhý článek. Ne, že bych ho podceňoval, nebo? No dobře, tak to zkusíme. Článek 26 je jeden z nejrozsáhlejších, ale tak pojďme do něj. Každý má právo na vzdělání. Vzdělání nechť je bezplatné, alespoň v počátečních a základních stupních. Základní vzdělání je povinné. Technické a odborné vzdělání budiž všeobecně přístupné a rovněž vyšší vzdělání má být stejně přístupné všem, podle schopností. Vzdělání má směřovat k plnému rozvoji lidské osobnosti a k posílení úcty k lidským právům a základním svobodám. Má napomáhat k vzájemnému porozumění, snášenlivosti a přátelství mezi všemi národy a všemi skupinami, rasovými i náboženskými, jakož i k rozvoji činnosti spojených národů pro zachování míru. Rodiče mají přednostní právo volit druh vzdělání pro své děti. Každý má právo svobodně se účastnit kulturního života společnosti, užívat plodu umění a podílet se na vědeckém pokroku a jeho výtěžcích. Každý má právo na ochranu morálních a materiálních zájmů, které vyplývají z jeho vědecké, literární nebo umělecké tvorby. Článek číslo 28. Can I read it in Czech? I'm gonna try. Každý má práva na to, aby vlády takový sociální a mezinárodní rad, ve kterém
vy práva a svobody stanovené v této deklaraci byly plně uplatněny. Uplatněny. Tak tedy článek 29 říká, za prvé, každý má povinnost vůči společnosti, v níž jediné může volně a plně rozvinout svou osobnost. Za druhé říká, každý je při výkonu svých práv a svobod podroben jen takovým omezením, která stanoví zákon výhradně za tím účelem, aby bylo zajištěno uznávání a zachování práv a svobod ostatních a vyhověno spravedlivým požadavkům morálky, veřejného pořádku a obecného blaha demokratické společnosti. Za třetí říká, výkon těchto práv a svobod nesmí být v žádném případě v rozporu s cíly a zásadami Spojených národů. Článek 30. Nic v této deklaraci nemůže být vykládáno, jako by dávalo kterémukoliv státu, kterékoliv skupině nebo osobě jakékoliv právo vyvíjet činnost nebo dopouštět se činů, které by směřovaly k potlačení některého z práv nebo některé ze svobod v této deklaraci uvedených.